Momentálně to jsou obchodní korporace, ale celkově mě studium na naší fakultě baví. Kandiduji proto, že mi nevyhovoval výběr kandidátů z mého ročníku, ale především proto, že mě o to požádala skupina spolužáků, kteří věří, že dokážu důstojně hájit jejich zájmy. Svůj program jsem postavil na problémech, které na fakultě vnímáme všichni a myslím, že by měly být řešeny. Určitě. Po otevřené demokratické diskuzi se nebráním věcné spolupráci, která posune naši fakultu na ještě lepší úroveň. Zvláště těm, kteří se nebáli a oslovili mě přímo a jmenovitě, bych chtěl poděkovat, protože jsem si s nimi mohl vyjasnit své názory a poskytli mi konstruktivní kritiku, která mě v mnohem posunula dále. Svým příznivcům bych chtěl hlavně velmi poděkovat a všem připomenout, ať nezapomenou jít od 3. do 5. listopadu k volbám.